Sedneme si zase zpátky do kroužku. Já jsem Ludmila Pražáková, terapie dělám víc než 9 let. Je mi 51 a abstinuju od alkoholu 2 roky. A daří se mi velice dobře. Jsem závislá na alkoholu, abstinuju rok a jsem za to strašně moc ráda. Jsem závislá na pervitinu, teda abstinuju už teďka 7. měsícem, skoro, a po 8 letech závislosti. Bude mi 60 let, jsem závislá na alkoholu, bojuju s tím hodně dlouho a teď se mi daří abstinovat rok, skutečně 100% abstinence. Mám z toho velkou radost. Tak já jsem Markéta, je mi 33 let, závislá nejsem. Možná teda jsem budoucí alkoholik, ale zatím se to tak nestalo. Ne, jsem tady kvůli mamince, která závislá je už mnoho let. Vypadá vlastně mezi tebou a tvojí mámou, co teď vlastně jakoby aktuálně, jak si ten váš vztah teď stojí? No, jasně, no, tak vypadá to tak, maminka vlastně se léčila štemberku, já jsem s ní teda jakoby v té době, řekněme, nebyla příliš v kontaktu. Samozřejmě mě trochu přesvědčilo, že teda tam odešla zcela dobrovolně, chtěla pracovat, byla v pořádku, teda byť za zdma blázince, to je jedno, prostě snažila se. No tak postupně nějak jsem prostě jí telefonovala, pak jsem tam za ní dokonce přijela, pak teda si sama vlastně našla nějaké to doléčovací centrum v Olomouci. Máma byla opravdu v pohodě, zdálo se prostě. Měla mnohem víc energie, byla, vypadala nadšeně vlastně i z práce. No ale prostě přišly krize. Těžko říct, z jakého důvodu, protože přišly přesně ve chvíli, kde teda ona říkala, že všechno bezvadný. Tak vlastně se pokusila o sebevraždu, teda na to tak možná nebylo, možná jí to prostě jenom ujelo definitivně, ale nicméně prostě nakoupila pasu chlastu, sežrala všechny prášky, co si odnesla prostě z doléčovacího centra. Bohužel teď se to teda stalo podruhý, už zase za 7 týdnů vlastně. Takže prostě taková houpačka. Je to tak v podstatě, co si já pamatuju, jako nějakých 18 let. Já jsem ty první léta, já jsem se jí strašně snažila pomáhat, já jsem z toho byla úplně váje. Já jsem prostě myslela, že to vytrhnu, ale teď jsem věděla, že vlastně jako sama padám někam, kde vůbec jako to nejsem schopná zvládnout. Když jsem chodila do školy, do práce, do toho prostě. Sama jsem měla obrovský problémy psychický, že jo, díky tomu prostě nebylo se kam vrátit, kde spát pomalu, prostě nebylo co jíst. Vůbec to bylo jako neudržitelný. Tak jo, tak já teď jedu za maminkou do Olomouce, tak já večer, až budu v klidu, tak to za mnou. Jo? Ahoj, ahoj. Když teda maminka se pokusila, nazvěme to teda, že se asi si chtěla ublížit, teda opravdu, já samozřejmě nevím, nakolik jí to moc ujelo, anebo nakolik jako opravdu se nějak chtěla rozloučit se životem, to nevím. Každopádně vím, že jsem byla asi jeden z mála lidí, který věděl, že teda tam někde leží. A teď takový jako rozhodování o tom, jestli tam mám jet, mám volat policajty, volat zámečníky,
Samozřejmě cítím vazbu k tomu, že to je moje maminka, takže nikdo si nepřeju, aby prostě ho opustila máma, ať teda je máma jakákoliv. Samozřejmě už mě párkrát napadlo, že by to bylo jednodušší pro všechny strany. To je šílený, ale prostě to tak je. Já si tomu říkám Markéce, že se jí nedivím, že u ní to je sebeobrana. Je to skutečně takový ten pocit přežít. A je to na úkor i té lásky k té mámě. Hrozně je to těžký. A člověk vůbec neví, co má dělat, jak se má zachovat a pak už je v takové fázi, že skutečně si přeje, aby už byl klid. A teď je otázka, co potom, že, když ten klid je. No, protože jsem, moje maminka teda nikdy nepila a byla těžce nemocná duševně a já si pamatuju, že ona se mi trávala několikrát. A já už jsem byla vyčerpaná z těch scén, z toho šílenosti, a to nebyla závislá. Z těch šíleností doma, co jsem zažívala taky od 14 let, že potom, když už se to povedlo, tak nejdřív jsem cítila hroznou úlevu a pak jsem cítila strašné výčitky. Mně to přijde jak schýza. Víš, jakože... Nevím co, ráno se rozhodnu, co půjdu nakoupit, souvařím k obědu, pak rozhodnu nějaké věci v práci, jestli nakoupíme kabáty a, nebo prostě svetry. A pak teda se rozhodnu, jestli jako mám nechat otevřít byc maminko, jestli teda už je mrtvá nebo není, víš, tak je to jako, je to šílený, no. Nazdar. Ahoj. Tak teď. Paradoxně tam říše tady kvůli peťákům. Aha, vidím. To se hodí. No, to se hodí. Oh. Nazdar. Jo. Nazdar. Když se podíváme na jejich no, chlapíčky, tak jsou celkem slušná rydla. Pojď teda. Jak už jsi to nevylela třeba? No, nevylela. Nevylela, no tak to vylej. Já jsem tak celou noc zvracela, když ne. Jasně no, tak ale tohle ti asi nepomůže, to budeš zvracet dál. Ale takhle všechny flašky to byly už? Jo. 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 Jo, prýma. Jo. Markéta, jsem pala naposled někdy noci. A proč si to od noci? Pak už jsem jenom zvracela. Když jsi včera už byla v pořádku. Pak už jsem jenom zvracela. Pojď, já ti to ukážu, já jsem věděla, že se budeš rozumět. Buď to, že mě seřveš, ale že se budeš smát. Jo, vidím chlupatou mikinu. To je ta, jak jsem... My jsme byli z Marketo nakupovat. Za litr, místo ledničky třeba. Olympy, já jsem si ji nekoupila. Já jsem ji dostala. Na to si sednu. Markéta si tam kupovala nějaké věci a já jsem tam objevila tuhle mikinu za 1000 korun. Prostě taková mikina. No a já jsem tam objevila tuhle mikinu, protože já nějak mám na ně asi úchylku, evidentně. Na mikiny s kapucama. Já se tím asi něco kompenzuji, nevím, jsem ještě na to nepřišla při své inteligenci. Ale
jako šílenec jsem si prostě zkusila, i když jsem u sebe neměla prostě peníze. A teď já jsem ani nečekala, že mi Markéta řekne, hele, já ti koupím, nebo prostě něco, jako jo. Ale mně to přišlo tak strašně líto. No já jsem si chtěla nejdřív odložit. A plakala, že teda nemá ty peníze. A rozbrečela jsem se strašně, no. No ne, víš co, tak tady není pračka, lednička v bytě. Ono, kdyby Markéta řekla, hele, mami, vykašli se na mikinu, já ti koupím třeba ledničku potřebovanou, tak by to bývalo vyznělo úplně jinak. Ale Markéta řekla, víš, mámo, já se strašně těším, až si budeš moct tady prostě chodit a nakupovat za svý peníze. To je o principu, to je o způsobu přemýšlení. Makáš. Jo, já prostě, když si zařídím holobit, garsonku, na kterou jsem mimochodem prostě zaplatila kauci, že jo, první nájem tady panu majiteli, tak první, o co se starám za A, aby byl zaplacený nájem, za B, teda, abych tady nějak důstojně žila, rovná se, abych měla pár hrnců, hrnků, nádobí, abych si měla kde vyprát a kam dát maso, jo. A co to pro tebe znamená, když si to takhle oblečeš? Já fakt plátrám potom, když se říká, že to je hlubší, jako, co ti to dává, ta bunda? Že jsem v ní jako doma. Samozřejmě, že se koukám na všechny tyhle ty věci, že mi to sluší, že mě to dělá mladší, že... Počkej, ty jsi řekla, že se v ní cítíš jako doma? Jo. Takže ty se zabaluješ do věcí, ve kterých je tě dobře. A cítíš se v nich jako doma. Ale domov je přece tam, kde jsou lidi třeba. To přece není v tom, jaký máš na sobě hadry. No, chápu to správně teď. Jsi se schováváš do hadříčku, aby ses v nich cítila jako doma? No. Tady teď máš domůvek, tady si ho můžeš zdobit a zařizovat. Oh, jako... Domov dělají lidi. No jasně. A děláš ho taky ty? Já třeba jsem taky někde doma sama, tak jsem byla o víkendu sama. A měla jsem z toho neskutečnou radost. Vařila jsem si, zpívala jsem si, chodila jsem polonahá, bylo mi to jedno, poněvadž mě tam nikdo nevěděl, nekoukal mě, nerušil mě. To je taková ta nenucená samota. To je dobrovolná samota, Markéto. A já jsem si tenhle ten byt vysnila. No právě proto. Že to bude moje dobrovolná samota. A prostě na to nemám. Dobře, pojďte obě. Takže si tu mámu postav někam, jak cítíš, že teďkon to je ta situace. Teď jako vůči mě, jo. Ne vůči mě, vy dvě spolu, společně, jak to máme. Jasně, jasně, jasně. Co vyšla za dveře? Hele, tak... tak takhle, musím nějak jako vymezit. Až takhle daleko, jo, aha, takže potřebujeme prostor, dobře. To dobře, jo, jo. Tak. Takhle si vezmu špičku ještě. Tak. Potřebuješ se opírat? Potřebuju, ano. Jo, dobře. No, tak se zavřete si oči, zkuste se do toho nacítit, to už znáte. Tak sledujte všechny svoje jak tělesné pocity, tak emoce. A já se zeptám první mámy. Co se děje? Tak asi takový ten... Já teďka spíš jenom ten pocit, protože je to pro mě hrozně těžký se vcítit a hrozně se mi jako takhle krimpají nohy. Hrozně jsem nejistá na svých nohou, ale úplně jak jsem zavřela ty oči, tak jsem úplně cítila, jak to jde se mnou dopředu, dozadu. Takže absolutně nestojím na svých nohách. A jak co se odehrávalo v tobě? Standardní, takový, jasné, pro mě standardní. Asi bych nejradši někam utekla, protože opravdu čím dál, tím svobodnější, tím líp. Mm-hmm.
Mm-hmm. Je mi to líto, teda, ale je to tak. Mm-hmm. Bylo by vám nějak líp? Zkuste se postavit tak, jak by vám bylo líp. Jestli cítíte podle sebe. No, tak to v žádném případě. To takové. Ne. Mm-hmm. Ne. Mm-hmm. Co se děje? Nechci. Prostě... Ne teď, ne za okolností, kdy to zvyjádřila přesně, kdy prostě ona není schopná stát na vlastních nohou. Pro mě jakoby jediný, co v mých očích, čím by stoupla, je, že v podstatě, kdyby se třeba zdravě nasrala, řekla, tak ty se mnou nechceš mluvit, tak víš co, tak já prostě si tady budu žít nějaký svůj vlastní život. Kdyby prokázala aspoň nějakou soběstačnost, mm-hmm. nějakou snahu prostě vyřešit si svůj vlastní život, věnovat se sobě. Já jsem s mámou měla taky takovýhle skurbený jakoby závislostní vztah, že jsem jí milovala, nenáviděla zároveň a nějakým divným způsobem jsem se do dneška jakoby s tím nesrovnala, že umřela. Protože ona mi prostě chybí jako člověk. No, máma byla závislá. A ty si to pamatuješ, dětství jsi to vnímala taky, Markéto, jo? Babičku. Babičku samozřejmě. Určitě. Já jsem nepila do 35 vůbec. 33. No tak 33, no. Víš co, ono se Michala jako, a ti to řekám, on si strašnou recidivu, víš. Aha, dobře, a... tak jo, tak se posedno, ale právě, že mám to další lidi, no, po 11. hodině. To, proč tady teďka sedíme a jsi jako znova ve sračkách, v podstatě začalo úplně triviálně, to začalo prostě tak, že šla s děvčatama na večírek, pletu se. To nebylo jako, že měla problém. Ona se nenapila, protože se něco stalo. Ne, já jsem dala Michalovi říkala, že jsem se napila z čiré radosti ze života. A. Protože najednou se mi všecko dařilo. Jdeš na večírek a tam si prostě dáš pivo. Co to mi přijde? Já jsem si nedala pivo. Jsem si dala víno. Tak pardon. Tramín bílý nebo červený. To je samozřejmě stupidita nehorázná, jo. Prostě tebe 18 let v blázencích učej, že prostě samozřejmě nemůžeš pít ani kapku. A ty prostě to pořád zkoušíš, jdeš a dáš si víno, jo. No, jako nezlob se, já tě nechci, jenom nechápu, jako ten nezlomnej, to není ani víra, to je prostě jako vzdor, to je prostě trucovitost nějakého děcka, který prostě se nemůže připustit, že ho takhle už to nebude, jako. To prostě nebude, jsi nemocná, ne, prostě nemůžeš. Nepřijmula si vlastně tady, že jo, alkohol jako metabolickou nemoc, jo. Je vlastně taky, když bych měl cukrovku, taky nebudu jíst větrníky v cukrárně, protože mi to zabíjí, nebo můžu oslepnout. Ale jsou lidi, znám lidi, kteří přesto, že jim to... Já vůbec nechápu, proč vy furt ty alkoholiky prostě... Ale to je strašně často, jako, že se to jakoby srovnává. No, protože je to podobný, že jo? Taky něco nesmíš, co ti ublíží. No ne, to je... No, v podstatě rozdíl mezi tebou a někým jiným není v tom, že jsi alkoholik a on není, ale tvůj metabolismus jinak alkohol zpracovává. Vy můžete vypít stejné množství alkoholu, ale on alkoholik nebude a ty budeš. No, protože bohužel se narodila s touhle metabolickou odchylkou. Já vím, a zase se můžu užrat větrníku. Máš umělecké nadání, spoustu pozitivních vlastností máš v tom té genové výbavě, ale bohužel tvé tělo neumí takhle štěpit alkohol, jak jiní lidé. Já vím, co je prostě pro mě podstatný. Já jsem prostě ztratila smysl života a najednou jsem došla do nějakého určitého bodu. Jakože teda mám pronájem dlouhodobý, že mám práci perspektivní, že teda jako, a teď jako co?
teď jako co, tak asi všichni tady máme pronájem, nebo někde bydlíme. Všichni máme práce, nevím, jestli všichni máme perspektivní práce. Ne, jednou jsem došla prostě do bodu, že jako jo, tak to teda mám. No, dobrý jako, ale jako, co dál, co s tím? To je normální život, mami. Co hledáš? Extáze nějakou? Suzana, vzhledem k tomu, jakou má alkoholovou kariéru, vzhledem k věku, vzhledem k tomu, že už prošla řadou léčeb, tak je to velmi obtížné, no, stavět si nějaké cíle nebo nějaké... A kdyby ti lidi kolem tebe nebyli, kdyby nebyla dcera nebo takto, nebo měla bys nějakou tu vůli v sobě, nebo bys upila už tam k smrti, jak by to bylo? Jo, že pořád se o tebe takhle vždycky někdo z toho vytahuje, to já tě moc neznám, znám tě půl roku tady, ale to třetí relaps, jo, a v každém figuru je někdo z rodiny, kdo tě z něho táhne. No, předtím na té ubytovně jste zachránila vám něco život, vy asi, že? Tak bylo. Mm. Jestli paradoxně to není tak, že vlastně vždycky víš, že z toho někdo vytáhne. Ne, to není to tak? No, to absolutně ne. Já... Nevím, jak to bylo dřív, ale posledního půl roku to tak je. Já třeba jsem... Bylo to stejně. Byla jako, netušila jsem, že vůbec by tam mohl někdo prostě přijet do Olomouce. No, ale se to stalo, jo? Jako, že se takhle by zorganizovali. Já jsem na to vůbec nemyslela. To je pravda, to je velice nepravděpodobné, že po dvou pokusech o sebe vraždu, když někdo tři dny nebere telefon a je nezvěstný, takže se asi okolí nestará o to, co se s tebou děje. Ale... Já jsem prostě myslela, že se z toho nějak prostě zmátořím. A já ale mám neschopenku. To dokážu úplně pochopit, že první chvíli, kdy si kupuješ alkohol, ten první den, že si samozřejmě říká, že to krásně zvládneš. Nicméně potom, jak se to, máš vypnutý telefon, jsi někde zamčená, tak už tak to neuvažuješ asi, ne? Ale mami, a teď teda jenom konstruktivně nějak tomu, co teď asi nastane. No. Detox je samozřejmě prýma a co teda zamýšlíš dál? No léčbu. Léčbu. Detox, jo, takže tam budeš minimálně 8 týdnů, tak tam se asi rozhodneš, která léčba by byla ideální. Hmm. Možná jaká dlouhodobější teda. Protože ty 3měsíční vlastně možná na sebou docela dost, ne? Já mám prostě pocit, že to je takové jako prodlužování života furt, jo, že prostě... Jestli ti má pomoct nějaká... Jestli ti má pomoct nějaká teďka, jakoby po tom detoxu něco, tak to má být něco, kde to neznáš. No, teď tam asi zavoláme, že jo? Jakým způsobem? Na detox, jo? Dobrý den, paní primářko Houfková. Ne. Mhm, přesně tak. Dneska, kdyby to šlo, protože já... No... Do 3 hodin... No, já doufám, že v ty 3 už nenadechám. Já mám, možná mám nějaký zbytkový, já jsem pila naposled v noci. Tak asi nic. Tak, dobrý, no. Jo, no tak prýma, kurá. No, takže je to dobrý, no. Já bych chtěla, abyste se teď na něco podívali. To jsme točili se Zuzanou asi tak před půl rokem v Bohnický léčebně. Zuzana byla tehdy optimistická, plná energie, hrdá na svoji abstinenci. Možná mi to počítám. Teď jsem byla 8 měsíců v léčebně ve Štemberku. Bylo to pro mě něco vlastně jako komunita, protože jsem si říkala, že už jsem zkusila úplně všechno. Úplně všechno. A že prostě k tomu, abych abstinovala, tak potřebuji změnit něco ve mně. A budu pracovat, a že budu dělat prostě takový ty normální věci, co dělají normální lidi, nezávislí. Ráda posloucháš, ne? Že prostě vlastně... Myslíš, že Karla... A nehledala jsem v tom nějaký vyšší věci.
I když je pravda, že mám dobrou práci, dělám v současné době dělám vedoucí butiku. Co kecáš, Karle? Až se vrátím do Prahy, po tom ukončení doléčováku, tak na mě tady čeká práce. Budu dělat vedoucí obchodu u mý dcery, moje dcera má obchod a já jsem mohla nastoupit hned. Hned do té práce, do práce za 20 tisíc. Bylo to hodně lákavý. Dcera, která pochopila, že skutečně se něco s maminkou stalo, že maminka fakt jako teď chce abstinovat, žít jako normální člověk, tak mi prostě tohle tu šanci dala, řekla, mami, já ti i seženu k tomu adekvátní bydlení a tak dále a tak dále. Najednou lákavý svět, dcera hodná, všecko, pane bože, co se to děje, super, hurá, do Prahy a tak dále. Ne, já jsem prostě řekla, že zůstanu v tom doléčováku, že prostě potřebuju svůj čas pro sebe. Proto, abych si jakoby piplala tu abstinenci, starala se o ní, byla na sebe hodná. Teď jde do politiky, tebe zaměstnaj. To fakt nebylo, jako. Tisková mluvčí parlamentu České republiky. Myslíš? No to je neuvěřitelný. Ty tak plkáš, říkáš spoustu nesmyslů, lžeš. A tváříš se u toho úplně neuvěřitelně. Jak neuvěřitelně? No velmi přesvědčivě. Všechno tam přesvědčíš. Možná tě zatleskají, hele. Já myslím, že vám. Mám docela hodně povinností jako vedoucí butiku. Ale mami, ty jsi nebyla vedoucí butiku, ty jsi tam byla normální řadová prodavačka. Ne. A u mě bys také nebyla žádná vedoucí, u mě bys také byla řadová prodavačka. Dobře, tak to jsem přehnala, ale tam jsem byla. Ale ty vedoucí, toho přeháníš mnohem jsem... víc, to jsou docela zásadní informace prostě. Proč lžeš takhle strašně? Co se na mě rozčiluješ? Protože to je schýza, tohle se nedělá. Hrozně jsem... dostala, jakoby... Jakože to vidím já, jo, no tak já už jsem na tebe zvyklá relativně, i když teda tohle to je jako ťavka, to teda musím říct, že jako vždycky mi umíš vyrazit dech něčím. Ale jako sobě, proč to dělá? To je spíš pak jakoby legrace, ale chci říct, že ten režim, to taky. Ale chci vám říct, holky, mějte se rádi a pak mějte se rádi a když se naučíte mít se rádi, naučte se mít. To je ale problém, Markéto. Protože na tom to prostě stojí. No, když se budete mít rádi. Když to dokážete. Protože já jsem se v tu chvíli měla ráda, rozumíš? Začnete si pěstovat. S těma vašima lžema, o kterých se byla v tu chvíli přesvědčená, že nebo prostě Markéto, s naprostým vědomím si. Tak jako prostě to. Nekomentuj to, ale já, je podstatný, že já jsem se v tu chvíli... To ne, to je podstatný. A chtěla jsem to těm holkám předat. To je pro vás. To je pro vás. Jenomže zkušenost je založená nebo předávaná na základě lži. Ale Marka, tady to nebyla lež. Je to velhání spousta těch. Každá informace, všecko prostě vážit si sebe. I za to třeba málo, co člověk dokáže, jo. Spoustu lidí nedokáže, holky, to, co my. Spoustu lidí. Je to ale pravda, Marketo. Člověk jako prostě z toho musí vyjít, že vyjde sám za sebou, že se má rád, že... Protože... No dobrý, hele Karla, to už nezachráníš, prostě si pokala půlku tam nesmyslů a na to není fakt jako jiná odpověď, to si prostě srovnej v sobě, jako když... Já ti nevím, co z toho je škodlivější, jo? Jestli plkáš sračky lidem, teda promiňte, že mluvím, prostě to se fakt jinak nedá vyjádřit, jo? Že prostě pindáš nesmysly, sděluj svoje zkušenosti, ale sděluj je pravdivě. Proč to překresluješ všechno? Proč prostě kolem toho musí být ta bublina těch ohromných nesmyslů? Že to není zajímavý jako holá pravda? Ale ne, tak holá pravda je zajímavá. Je. Ale holá... Mnohdy. Holá pravda je vždycky zajímavější, protože ty lidi žijou úplně obyčejný životy, mají úplně normální problémy. No přesně. A možná tohle nepochopí, protože si říkají, no jo, děvenka, ona je tamhle někde vedoucí butiku. Možná, kdyby jsi jim řekla pravdu,
tak je to pro ně mnohem jakoby zpracovatelnější zkušenost než tohleto. No, jako je jasný, že jsem tam řekla prostě strašnou horu nesmyslu, ale přemýšlím prostě o té podstatě. Ne, ale proč, víš co, teď vám chci vědět, proč člověk říká tu horu nesmyslu, protože aby si se příště... Aby byl ten svět hezčí. Ale víš, že já myslím, že odtud vede ta cesta pak vlastně k té recidivě, jo? A rozumím celkem i tomu, že Markéta je nasraná, naštvaná. No já jen koukám normálně. Já jsem ti to neřekla spoustu let teda, ale teď jako paní doktorka Pekárko, a to už je pár let zpátky, jo, já jednou jsem se jí šla zeptat na tvůj zdravotní stav a ona nějak říkala, že máš problémy se zádama a že to máš asi z toho tancování. Tak já jsem na ní zůstala jako koukat, říkám, z jakého tancování? A říkala, no teď maminka tancovala, přece ne, teď ona byla ta sboristka v tom Národním divadle. No počkej, to se mi nikdy neřekla. A já jsem na ní co zůstala, by... takže se byla sboristka v Národním divadle. Počkej, to jsem v životě neřekla. Nebudu to komentovat, ale takhle a takhle já se dozvídám postupně různý prostě kece, který se různě nadrobila. Já jsem ti to nechtěla říkat, protože mi přišlo, že tě to jakoby schodí, ale teď to považuji za důležitý ti to říct, protože prostě na ty lži narazíš na každém rohu. Na každém rohu na tebe vylezou. Budou tě pronásledovat do konce tvýho života, jestli budeš chlastat nebo nebudeš. Prostě tohle nedělej. Ale nic, já tady nejsem od toho, abych radila. Sama mám prostě spoustu jako problémů nevyřešených, že jo. Ale prostě tohle si myslím, že je totálně škodlivý. Já jsem tohleto prostě začala dělat v dětství. Tak jako si prostě přikrašlovat tu skutečnost. To jsou prostě chvíle Markéta, kdy je člověk strašně sám. To... Jako to, že máma pila, jo. Jsem si prostě postavila do takového světla. Abych s tím mohla prostě žít, tak nejenom, že jsem mi to prostě odpustila, ale ještě jsem celou tu situaci kolem ní prostě přikrášlila, vyžehlila v sobě, omluvila. Já si jako pamatuju, že když babička se ožrala, když jsem byla malá, tak z toho vždycky omluvala, tak si říkala, že měla chřipku. Pamatuju se, jak si jezdila krmit do Malešic na ubytovnu, jak si uklízela flašky. To já si moc dobře pamatuju. Ale to už šlo, protože to už jsem byla Markéta velká. No. Ale když jsem byla malá, tak to nešlo. A nešlo a přesto jsem to musela dělat. Když byla zima, tak jsem si vzala brusle. Bruslela jsem třeba až na Březovou k té přehradě, tenkrát to šlo a zase prostě zpátky, ale prostě byla jsem s tím sama, protože jsem to nemohla vůbec nikomu říct, protože by mámu zavřeli. Protože tenkrát na to byly paragrafy zanedbávání povinné výchovy a taky jsem to prostě neřekla. Jestli máš nějaké věci svoje teda z minulosti s mámou, který tě takhle trápí a nikomu jsi to neřekla, tak to určitě udělej. Abys potom nemusela a udělej to bez těch růžových obalů, aby to bylo prostě tak, jak to bylo. Já o tom nechci mluvit. Proč? Kvůli té mámě, protože já jsem prostě udělala všechno pro to, Markéta to ví. Já jsem udělala prostě všechno pro to, abych jí to všechno mohla odpustit. Abych právě nebyla ta oběť, protože já v tom prostě nechci být jako oběť. Víš, co si myslím? Já si myslím, že jsi byla největší oběť toho všeho. Víš, co jsi měla říct? Když máma chlastala, to by bylo 10 a ty jsi za ní uklízela byt
A to, co měla uklízet ona a vynášela flašky a ostatním si říkala, že má křipečku, měla si říct, milá matko, prostě přestaň chlastat, nebo už mě tady nikdy neuvidíš. Možná, že by se něco změnilo v ní. Jenomže Markéta asi měla ráda. V tom, čím jsi jí pomohla. Co to je za lásku? To, že za ní budu kamuflovat? Jak jsem jí pomohla? Já jsem jí nepomohla, Markéto. Já jsem jí kurva pomohla. Já jsem jí vrátila zpátky z jí důstojný život. Podporovala jsi jí ve lži, v nemoci. Ale prostě. To je kurva jedno. Ale moje máma měla prostě důstojný život. Do 82 let. A seru, na něm bylo důstojný, když se uchlastávala na ubytovně a dělala prostě různý věci. Ne, myslím pak, když už jsem si nastěhovala k sobě a všecko to prostě šlo. Nešlo to. Ale šlo to. Já jsem jí neměla nikdy ráda, bála jsem se jí, když byla opila. Já jsem nenáviděla to zakrývání toho jejího chlastání. Prostě já jsem nenáviděla ty situace. Já si pamatuju, jak se babička strašně opila. Ty jste tehdy ležela v té nemocnici. Ona ležela na zemi, pak si pro mě chodila úplně opila. Já jsem se šla schovat ke kohoutům prostě. A pamatuju si, že jsi mi vynadala, že jsem to někomu řekla. Řekla jsi mi, že dělám ostudu. To byla babičky ostuda tehdy, to prostě co já jsem s tím měla, co společného pro Pána Boha. Ježišmarja. Takže si tu mámu postav, zkus teda jenom se k ní tak jako přiblížit a říct nám, co vlastně se v tobě děje, jako když jako jste si víc jako blíž. Jenom z toho důvodu, aby jsme to mohli nějak zmapovat, jestli to zvládneš. Úplně beze slov. No jasně, no, tak to se není potřeba popisovat. No, beze slov. Já chci akorát přežít, to je všechno, že jo, takže. Markéta má prostě chvíle, kdy si jako dovolí si mě pustit blíž. Ona to udělá trošku z té svý bolavý a pustí mě k sobě blíž a řekne mi prostě nějakou pravdu. Můžeš jí říct cokoliv. I u toho pláče. A já v tu chvíli vím, že to myslí prostě opravdu zatraceně pravdě, že říká, hele mámo, Já jsem tady, tvoje dítě, tvoje dcera, Markéta. A nekurvi mi ten život a sobě ho nekurvi. A já vlastně vím, co ona mi chce v takových chvílích prostě říct. Říct. Co bolí teďko? Co to je tak bolavýho? Co to jsou ty slzy? To je... strach z tisícího ublížení. To je... v podstatě i... Řekni to klidně tým mámě. V podstatě i lítost. Já už nemám jak pomoct. Já ti můžu popřát štěstí. Můžu tě to všechno odpustit. V podstatě už jsem to všechno odpustila. Na některé věci nemůžu zapomenout, ani nechci, protože to je... velký poučení do života, možná i kladný, i když se to tak nezdá. A... přeju tě hodně štěstí, síly. Nalezení sebe sama. Tady, no.
a zvláštních dozorů, těch testů práv a vysvětlených střiklů a všech poklon tuzérů. No, výrazně, ale no. Nicméně použitelnější je druhá, třetí sloka, ta první je příšerná fobou. No tak uděláme ještě jinou, uděláme další verzi, je to jedno. Já ty dynamický zlomy, to já srovnám všecko, jo. Já jsem se snažila vystudovat konzervatoř Jaroslava Ježka. Bohužel to prostě šlo pak do háje vlastně s tím, jak s tou mámou se to prostě stupňovalo. Já jsem byla fakt tak vynervovaná, že prostě se mi třásly ruce, takže jsem neudržela pomalu ani lžičku na kafe. No a samozřejmě postupně to odnes ten hlas, takže prostě v jedné té fázi já jsem v podstatě se opřela do toho hlasu a najednou tam vůbec nic nebylo. A pak, když bylo, tak v podstatě ten krk se tak sevřel, že prostě nešlo zpívat. Na nádraží Praha střed si vyráží dnes každý, kdo se chystá jinam. Já taky jízdenku svírám. A kromě ní, stejně jako v posledních pár letech, teplé pivo s pěnou, až se dne čekám s věčnou trémou. Pátrání kriminální ústředny mě těžko najde někde v lázi. Či přímo v lese na okrese pár lidí. Já zůstanu ve svém jinde tam, kde jsem. Já zůstávám ve svém jinde tam, kde jsem. No to je, no Jiříček, nemůžu říkat, já tě tak neříkám, vy. Ne. No, to je Boříšek prostě, no. Takže vy spolu čekáte Mimko, jo? No, teda nosím ho zatím jenom já, ale. No víte, je docela vidět, ne? Když se slyšíte v tom zpátky, to si člověku uvědomí teprve, jak dobře zpívá, ví? To přesně vystih, ano. Jasný. To si člověk uvědomí, kolik má před sebou ještě práce do nekonečna, do blba. Hej, to je dobrý. Skvělý. No, pokud chcete, jako by bylo to podle vodové, tak musíme jako tu zbourat tu neumítku. Jasně, a když to teda svícuju s tímhle tím... Mám to... No, tak já to vidím relativně rovně. A tady v podstatě potřebujeme, aby ten sloupík co zase s tímhle. Prostě tahle rovina, aby probíhala jakoby rovně. Dětský pokojíček. Postýlka bude tamhle v rohu. Trošku tam něco vymyslím, možná na malo. No. A jestli to bude modrý nebo růžový, to zatím nevíme. Doufám, že to vydržíme, jakože bude překvápko, no. To hvězdář jménem Kepler ti odkázal svůj snář. A Galileo Braille a Shakespeare kalamář. A z Picassova plátna se šklebí tvoje tvář. Sám na sebe se díváš. Ten Picasso hold uhád, co já tak dobře vím. Tak rád bys ze vším praštil, jo, na mou duši vším. Tvým šelem táhnou vrásky, jak vědmi povětřím. Ne, ty si nezaspíš.